Servus a vítejte. Jestli je čas potřebný k vyřešení daného problému nebo nějaký problematiky indikátorem toho, jak moc je člověk blbej, tak v tom případě já jsem ten největší blbec na světě. Vzhledem tomu, jak dlouho jsem řešil to, že šefici tady těch vole vymrdanců jsou ty, co tam stojí na těch podstavcích, a ne, že to jsou kdejaký, kdokoliv, cokoliv. No, takže, ale snad ta moje blbost bude vyvážená tím, jak moc se snažím. Takže dupr! Kurva, já se mu skočím přímo do rány. Nejsem já idiot. No, vzhledem tomu, co jsem řekl na začátku. Tak jo. Dobrý, já potřebuju teda teď konc, nebo snad. Už se mi podaří. Do prdele. Ale, ono je to sranda. Ono je to sranda zabíjet tady ty pošuky. Když mu to se zabiješ, ty vole, přímo za zad. DUPR! Toho jsem si vůbec nevšim! Do prdele. Kurva, ty seš kokot vyjebanej. Jdi do prdele, píču si. S tebou se nebavím. Tak pojď. Ou, do prdele. Jedna, druhá, třetí, ale jdi do prdele. Tak. Tak, vem ho. Ty vole. Ty vole, tohle je tak na píču. Do pr... No, ty seš už mrtvej. Jo, počkat, já nemám to. Víš, kdo jsem, sračko? Fuck you, píčo! Jo, počkat. Tady máš, ty sračko. Co ty, smrade, pocem? Do píči, seru na něj, vole. No. Tak, hele, vzal jsem teda dalšího. Tak, a teď už snad konečně, ty vole, protože tady to prostě nejde, ty vole, ty se prostě vydáš, vole, řekneš si, jo, dáme si hlavní úkol, nebo ne hlavní úkol, půjdem prostě na tenhle úkol, ale prostě pak jdeš, najednou najdeš tady pár těch vymrdaných čuráků. Tyhle, ten nestihne něco udělat, tak je mrtvej. Ha! Blbec. No nic. Ale já jsem měl být už dávno tady, ty vole. Tak pojď. Mimochodem. Naserte si, kreténi. Ha! Tohle je fakt jako... Tohle ti prostě ne... Co? Enter. Hej. Do prdele, on neumřel, jo? No tak, tady máš ty smrady, hej, a kde to, tak to mám jako se jo, tady to je, aha, no dobrý, takže finish them, accept, a seš mrtvej, ty pi... This war chief will try to prove himself against the legends of your blade. Against co? Kill supporters with co? A mrdám na to, vole, prostě sejmu nějakým způsobem, jak se mi to podaří, tak, vem si kytičku. Tak, a cože mám? Enter... Kde mám ten... Jo, tady, kill 5 supports. Aha, tak počkej, tak takhle. V tom případě takhle. Blbečku vyjebanej. Víš co, nemám na tebe čas, píčo. Tak.
kurva. No nic, jdem dalšího. Tamhle další. A je v cajku. Vyběhnem tady, šup, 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 nahoru. Hele, teď sleduj. To jsou kreténi. Do prdele. Ty do prdele. Ty piču si, vypadni. Do prdele, no, a jsem v piči. No tak, jdi do prdele, ty sračko. Už jsem tě měl, ty píču si. Dobrý, tady jsou všichni tři, tak to je v cajku. No tak dělej. Dobrý, šup ho tam. Šup tam s tebou, ty smrde. Tak. Dobrý, jsi mrtvej, blbečku. Já nevím, jestli tady tím ho asi vylákám, ne? Jo, dobrý. Vypadá to, že jo? Vždyť se mi... Jak to, že dva? Kill combat. Cože? Vždyť tady jsou ty vole... Vždyť jsem zabil ty vole... Pojď sem! Jak to, že? Hej, děláš si srandu. Piči. Tady to musím zabít. No. Jak to, že nemám tyho třetího? Dobrý. Ty pi... tak to jsme pěkně v prdeli. Tak. No tak, ale dělej! Ty vole, jsem skoro mrtvej! No tak, ale... Jdi do prdele, ty sráči! Hovno, píču si! Jak to, že? Do prdele. Počkej, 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 kámo, počkej, počkej! Ty sračko, jdi do prdele! No tak. Ne! Jděte do prdele, vole. Kurva! Kolik jich ještě musím zabít, ty vole? Škoda, no. Takhle. A takhle. Ale seru na vás, čuráci. Jdeme zase trošku jinam. Tady máš, blbečku. Ty vole, kde jsou? Hej, ty vole, než zabiju jednoho, vole, tak to je v prdeli. Čekej, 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 čekej. Tady máš, ty sračku. Dobrý, čtyři. Jak to, že ne? Jak to, že nemám čtyři zabitý? No takhle, vem ho. No tak. Jak to, že nemám zabitý čtyři? Respektive už jsem měl mít zabitých 80, vole. Těchhle těch mamrdů. Do prdele, ty jsi neměl být mrtvý. Tak pojď. Počkat, já potřebuji tyhle ty. Do prdele, vždyť jsem to zmáčknul. Jděte do prdele, ču. Já na vás seru, vole. Já na vás seru. Tady toho sejmu. No tak. Ale do prd... Kurva. Ty vole, já to jebu. Kde jste zase, ty ču... Tady ten půjde. Jo, pojď, pojď, pojď. Čtvrtej? No, konečně, ty vole. No tak, ale jdi do prdele. Tady. Dobrý, že by. Konec, konec. Tady toho sejmem. Jak to, že nemůžu? Jdi do prd!
No tak. Tady toho sejmu. Do prdele. Ty sračko! Ty vole, já jsem mrtvej! Já jsem kurva! Tady máte sráči, vole. Heleme se. Tohle neznám. To si vezmu. Ty čuráku, do prdele. Tohle je ale poslední šance. Tohle je poslední šance, ty vole. Do prdele, uni! No. Hej, kde seš, ty zmrd? Ty vole, kde je nějaký pičus? To prdele, tohodle jsem neměl zabít, ale... No tak, dělej, vem ho, vem ho. Ty vole, to... No! To není on. Prdele... Ty vole, já ho fakt asi nikdy nesejmu. Dalšího toho pátýho, ty vole. To prdele. Jděte do hajzlu, kreténi! Kurva. Takhle, kde seš, ty smrade? Ty vole, tady... No, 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 no! Ne tohodle, vole! Ty ve, tady je se sech namrdáno, vole. Já nemůžu... Ne, jděte do prdele, čuráci, jděte do prdele, vole. Tady je nějaký pošuk. Tak, pojď, blbečku. No tak ale, tyhle, ty ses úplně posral, vole. Já na vás kurva seru, vole. Do píči, vy tady nemáte, ty vole, ani hovno, co by mohlo vybuchnout, vole. No, a je to, pátej, do prd, zmrdi skurvený, vole. No tak, jsem uhnul, je dole, není. Do prdele, hej, tak to ne... No takhle... Že by to byl, jo, to bude ono, to bude on. To bude on, konečně se objevil, ty vole, konečně se objevil. Na tebe seru, píču si, já jsem skoro mrtvej, ty vole. Já jsem skoro mrtvej. Ačkej. Tady máš, blbečku. No, já jsem skoro mrtvej, vole. Já potřebuju nějaký květinky. Nějaký květinky potřebuju. A nemám tady ani pič. Ani piču. Tak, tohle sejmu. Do prdele, fix. Do prdele, ty pič. Hej, tak tohle nedám. Já to nedám, ty vole. Ani piču. Mě kurva piču, já potřebuji nějakou bylinku tady, nějakou rostlinku, život prostě. Potřebuju život. Potřebuju život, kde jsou nějaký... ani hovno, vole. Ne? Počkat, tamhle. Tamhle. A to je všechno. Tak, OK, tady to musím zabít, vole. Kde seš, ty píčusy? Proč je... Já se z toho posadu, vole. On je zase... Ne. Tady asi, ty vole, to nepůjde. Hele, já si potřebuju... Dobrý, hele, tady je... Tak, OK, hele, musíme sejmout tady toho, vole. Počkat, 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 tady máme nějakou bylinku. Sice nevím, jestli mi dá život.
Mohlo by, ty vole. Jo, dobrý. Tak, jedem. Počká, co tam je? Tam byl nějaký zelený. No, ono je to do prčic, ty vole, takhle spadni. No tak, ty vole, se to seru, vylez nahoru. A jedem. A jedem. Teď to chce teda nějakým způsobem tohodle sejmout. Tak. Dobrý, seš mrtvej, blbečku, díky. To prdele, fix, ty vole, tak to jdem nahoru, to jdem nahoru. A teď, hele, berem tohle. Ačka, takhle. Hej! Jo, dobrý, už to padá. Do prčic! Já se posadu, já jsem idiot. Kurva, proč je, tože vysplhl? Bude nasranej. Hele, víš co? Dělej si, co chceš, kámo. Tohle je tvůj boj. Ty píču si, vole, nech tě bejt! Kurva, můžeš... Dobrý. Little dance, zatancujem si trošku, než ti utrhnu hlavu. Jo, tak trhej, blbečku, tady máš, vole, pár kočiček, se kterýma si můžeš pohrát. Hovno, vole, tak, já ho budu muset zabít, ty vole. No, kde seš, ty pošuku? Počkat, do prčic, hele, já potřebuju. Moment, tady. Ale dáme ti tady ještě tohle trošku, tak. Tady můžeš... No prčic, no nic, jdeme na něj. Jo, on je odolnej, vole, vůči tomuhle tomu. Ty vole, si děláš prdel, ne? A kurva, vole. Ne, jdi do prdele, vole. Nechám ho křičet. Hovno, do prdele, ty vole, jak tohle to mám udělat, vole? Co se úplně posrali, ne? Jak ho mám asi sejmout, ty vole? Když mi... Co si děláte, prdel, ty vole? Ale víš co? Víte co? Dám vám tady pár kočiček ještě, navíc. No tak... Počkat, moment. Moment, já mám nápad. Já mám dobrý nápad. Kurva. No tak, ale... No tak do prčic. Tady máte, kreténi. Blbouni, vole. A tomu se nic nestalo, vole, píčusovi. Do pí... Ty zmrde, skurvenej. No tak, ne. No tak. Ještě ne. Tohle není konec. Kurva. Ty, já jsem skoro zase mrtvej, ty vole, já ho ne... Do prdele, jo, ty tam skočíš, vole. Ty vole, to nedám. Já to nedám, ty vole. Tohle je prostě v prdeli, ten píčus, vole. Tak. Zase tamhle někde, vole, v prdeli. Já potřebuju... No to je v mi sice jako hovno platný tohleto. Jak ho mám sejmout? No prdele, vole. Jak ho sejmu, ty vole, píču se zasranýho. Tak. Dobrý, seš prdel. Není! Ty čuráku. Já jdi do prdele, nebudeš mít svoji pomstu, ty píčo, protože tě zabiju hned, vole. Uhni, píčo, já chci... Jdi do prdele, skoč zadu. Ty smrade, kde seš, ty Pojď sem! Hovno, vole.
Nasrat! Nasrat! Nasrat, vole! Jdi do prdele, ty jsi měl být pičo mrtvej, děkuju. A vy vypadněte, vole, čuráci. Vypadni, pojď sem. Tak, mám tě, ty smrade. Jo, aha, nemám. Skvělý. Ale já nesejmu tam toho, ty vole, do píči. Počkat. Já prostě nesejmu. Ty vole, jak ho mám dostat, ty vole, do píči. Když nemůžu přes něj přeskočit. Do prdele. Já přes něj nemůžu přeskočit. Víc jsem mačkal ten space do prd... Hej, já přes něj nemůžu přeskočit. Já ho nesejmu, protože on má ten posranej, vole. To je píči, vole, já ho nedám. Jak ho mám sejmout, ty vole, do píči. Když mám... No, čumíš blbě, vole, blbečku. Ty vole, jak ho mám sejmout do prdele. Nefunguje na něj, ty vole, ani výbuch, vole. Tak, to jsem prdeli, vole. Já ho prostě nemůžu sejmout nijak, ty vole. No tak to jsem si vybral teda, ty vole, jako dost blbě. Tady máš, blbečku. Vemte si tady pár těch. Pár kočiček. Tak, tamhle další. Tamhle. Tak. Ty vole, já ho prostě... Hele, já na něj jako můžu střílet. No tak. Můžu na něj střílet, jenže to mi je k hovnu. Protože... Jdi do prdele, píču si! Ty vole, hej, děláš si ze mě prdel. No tak. No tak. Ne! Píču, ty vole! Jak ho mám asi dostat, ty vole? Jdi do prdele, mám rde skurvenej, vole, do píči, vole. Mít ksicht jako ty, tak se snažím mít aspoň dobrou povahu, ty mrtko, vole. Pít, no, vole, jednička, vole, ty píčo, vole, když si počkáš, ty mám rde skurvenej, vole. No, tak zabil někoho, to je jedno, vole. Jdi do prdele už, píču si. Já jsem to měl udělat asi, ty vole, do píči. Ty vole, tak jako, no, tak to se asi nepohnem dlouho, ty píčo, vole, to se asi fakt jako dlouho nepohnem, ty vole. Dobrý, klidu. Musíme trošku... Takticky a strategicky. Nemůžeš ho přeskočit, nemůžeš ho seknout, nemůžeš ho jedině střílet, vole. Takže, vole, jako do píči jsem v hajzlu. Kurva, vole. Nevadí. Hele, zkusíme... Ty píčo, vole, já vůbec nevím. Mrtko, jedna, vole, jedem. Ne, vole. Takže jsme zčernali úplně. Takže tady budeme čekat asi 4 hodiny, vole, bude černá obrazovka. Takže, já si myslím, že tohle je konec týhletý série, protože mě už to prostě nepustí do té hry nikdy. A jak říkám, jako já jsem dostal, nebo dostal jsem se k jednomu jedinému vymrdanému šéfíkovi, ty vole, který prostě je odolnej vůči úplně totálně všemu, vole. Takže jako co kurva do prdele mám dělat proti němu, ty vole. Je odolnej vůči výbuchům, je odolnej vůči, vole, kočičkám, je odolnej vůči, vole, střelbě, je odolnej, teda střelbě, je odolnej vůči seknutí nebo meči, vůči úplně, vole, všemu do prdele, vole. Tak mi polipte kurva prdel, vole. Do píči, Sauron Army, tak pojď sem, počkat, tady, Strange Weakness, do prdele, neser mě, tady to, a takže, Identity Details, Weakness, Hint, jasný, takže Damage by Combat, Can be Injured Combat Finishers, and Can be Injured, takže, Hate becomes, jasný, Battle, Harder to Kill, and May Require to Finish Him, turns around quickly, jasný, savage weapon, in fact deep wound, charge attack,
No, takže já ho můžu jedině ustřílet, vole. Píči, vole, co mám dělat tady? Tady ten má... No, tohle je jedno, ten je slabý, jako tady to, já jsem si vybral prostě špatnýho, vole, do prdele. Já jsem si fakt vybral špatnýho, vole, jedem. Tak, moment. Hele, kámo, jsi zrovna na blbém místě, píču si. Jsem nasranej na všechny, vole, vymrdaný orky a uruky, vole. Ty vole, a tohohle budu mít... Tak já prostě teďkon ho můžu jedině střílet, vole. Jako nic jiného prostě mi nezbyde. Nic jiného mi nezbyde. Hele, kreténi. Naserte si, blbouni. No, to je ten píčus. To je to samý, ty vole. No. Už spadni, ty blbče, vole, neser mě. No tak. Tady máš finish, píčo. Díky. Tak, a to je to samý, ty vole, takže já budu zase muset zabít ty. Neser... 14. Děláš si prdel. No, blá, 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 vole. Ty ve, tak tady to jsem úplně totálně v píči. Unfinished business, cože? No, defeat Tars Bone Ripper, vole. Is getting co? Ty vole, jako vůbec nevím, jakým způsobem na něj, ty vole. Tohle je... Hele, kreténi. Naserte si, díky. Tak, a jako jestliže tenhle nevíde, tak já budu se asi fakt na někoho jinýho, ty vole. Tak, zkusíme... Zkusíme tady pro... Ty vole, neser mě. Zkusíme tady projít. OK. Do píči. Ne. Škoda, no. Tamhle je píčus. Počkat, počkat, počkat. Ber to. Tak, díky. Tak, oni chodí všude spolu jak teplý bratři, vole. Přesně do beder, píčo. Do prdele, ty čuráčku. Do prčic. Tohle jsem zabil. No, toho jsem nechtěl zabít úplně. Jo, jdi do prdele, vole. OK, hele, zkusíme to, jo. Ne. Prostě ne, ty vole. Tak, zkusíme něco. Vždyť jsem ale kurva uskočil! Ty zmrde skurvenej, hej, ty mě taky sereš, ty mamrde, ty vole. Píčo, vole, držbu. Ty vole, tohle bude těžký. No tak, zkusíme to. No, vydá, že to půjde, akorát, že budu muset trošku sesekat tady ty mamrdy skurvený. Ale půjde to. Půjde to. Víc jsem uhnul, dobrý. Ty zmrde, ty vole, už jsem měl nabito. Ty píčusi! Hej, teď bych měl mít možnost... Jo, dobrý, máme možnost. Ty zmrde, tebe jdu zabít, ty sráči, skur... Hej, děláš si ze mě prdel, ty píčo. To je vymrdanec vyjebanej, vole. Já tě zabiju, ty zmrde! Jdi do prdele, píčo, seru na vás, čuráci, vole, do píči. Vole, v osmistech, vole, na mě, ty zasraný kundy, vole. Tady máš, ty píčo, a jdi do prdele. Tak, ale já nemám nic, ty vole! Já prostě nemám nic, vole. Tak pojďte vy, zmrdi. No, šupácí, vole. Ale už jsem ho jednou dostal, nebo jednou, vole. No, ty vole, tady nic není, ale do prd...
Ale zkusíme to. Nevím. O, no. No. Já potřebuji dostat tam toho mamrda, vole. Do tohohle toho chcípáka, vole, vyjebanýho. Hečkat. Nemáš ty smrt. Tyhle, tak on je... Už teď seš mrtvej, píčo! Už teď seš mrtvej! Zmrde, vole. Tak. Kdyby to možná mohlo vyjít, vole. OK. Dobrý, potřebuju ale tady pár, vole, dalších, vole, pošuků. Ty vole, já jsem ho netrefil. Já se z toho posadu. Tak pojď, blbečku, potřebuju tebe. Jedna, druhá, třetí. No tak. Tak, tady vezmu pár. Ne! Vždyť jsem ale zmáčkl ten skurvenej, vole, shift, teda shift, mezerník. Ne! Do prdele, to jsem nechtěl. Aha. Do prdele, ty kreténe! Tak, zkusíme to. Tak. No tak. Hej, teď jsem ale, ty píču! Poslední možnost. Jsem prdeli. Ale, kašlu, no. Ty vole, jděte do prdele, čůráci, vole, seru kurva na vás, vole, mrtky skurvený. Tak, vole, mám mrdě vypíčený, vole, dementní, vole. Potřebuji nějakou tu. Potřebuji nějakou bylinku. No tak ale, makej. Potřebuji sem jít, ty vole. Do píči! No to seru, vole. Hej, ten vymrdanec prostě... Ale vezmu si bylinku, nevím teda, jestli jako pomůže. No, tak, možná, že jo. Tak. Tak, OK. Do prč! Kurva, já potřebuju... Hej, tenhle je tak skurveně vypíčenej! Počkat, já bych mohl... Počkat. OK. Moment. Seš ty zmrde. OK. Tak pojď. Takže tady ten vymrdanec. OK, skoč! Dobrý. Tady mám něco. Nevadí, vem to. Ty vole, teď zrovna... Ty vole, tady nikdo není, vole, do píči. Já potřebuju přes něj. Já potřebuju... Ne, tak to nedám, ty vole, takhle, do píči. Ha, tam je jeden, vole. A on mu, jako, přibývá život, jo, nebo co? Mu, jako, přibývá život, jo, nebo co? On je vůči steltu taky, vole, imunní. Dobrý. Tak. No, zkusíme. No tak, ale... Zkusíme. No, vyšlo to. Do prdele. Ne. Ty vole, tady je zase... No, tak jako on by to...
Asi takhle bude lepší, vzhledem k tomu, no ty vole, jsem skoro mrtvej zase do píči, nemám bylinky! Kurva, do prdele, to jsem nechtěl! Pičo, to jsem nechtěl! Ty vole, tady jich je hodně, tady jich je kurva hodně. Tak, ale mě to život nepřidává, do píči, já potřebuju život! No tak ale vyskoč, ty vole! Tak musíme tudy. Tak to už jsem mrtvej, ty píčo, už teď jsem mrtvej. Já mu nedám, ty vole, já mu akorát zvyšuju, vole, tu... Já mu akorát zvyšuju zdraví, vole. Tak... Pojď sem. Ty smrade. Do prčic! Víte co, kreténi? Do prdele. No tak. Tak, tady máš, ty blbče. Tak. Ty zmr... Hej, kdo zase se... Ty seš píčus, ty vole! Ne, vypadni ty mamrde, skurvenej držubu, vole! Čurák vyjebanej, vole, já jsem si měl zjít někoho lehčího, ty vole, blé. Jo, protože ty vole, už jsem byl úplně na dně, vole, tak, teď to půjde, vole, jdi do píči, vole, mrtko, vole, jdeme na něj. Teď to jde, třetí pokus, jde, vole, já doufám, že už bude, ty vole, trošku aspoň, ty vole, počechranej, ty vole. Jestli ne, vole, tak na to mrdám, vole. Tak si půjdem najít někoho jinýho, dělej, vole. Půjdem si najít někoho jinýho, vole, teď tady zase budu čekat 4 hodiny, vole, na to, než mi, ty vole, tam něco skočí do píči, vole. To je tak vypíčený tohleto, ty vole, že bych se poblil, vole, z toho. No nic, asi, ty vole, zase si nám tady od té hry pauzu teďko chvilku, ne, tam jako, je, tohle je v pohodě, tam jde o to, že jsem prostě si vybral, nebo ne vybral, prostě jsem si, no, tak jako náhodně prostě jsem zvolil. A tady ten píčus, ty vole, odolnej vůči všemu, ty vole. Akorát stealth tam jako funguje na něj. To bych mohl, ty vole, ten stealth. To bych mohl zkusit ten stealth, ty vole, na něj, ale... Ty vole, můžeš už to píči se načíst, ty kundo jedna vyjebaná, vole. Ne, vole. Prostě ne, vole. Takže si počkáme ještě tak 4 hodiny. Takže já vám tady, nevím, jestli budu vyprávět třeba o počasí, nebo... Třeba například o nějaký, nějakou příhodu z dětství, nebo veselou příhodu z natáčení. No, veselý příhod z natáčení moc nemám, vzhledem tomu, vole, že ty píčo, hele, tak. 1 ze 4, vole, pohodě, kde pak to máme? No, možná bych se na to, nevím, vole, prostě jdeme rovnou, vole, já na to seru. Tak, uvidíme. Tady je nějak hodně, ty vole. Ale pohrajte si s kočičkou. A pohrajte si s kočičkou, tak. Ty vole, tohle to bude fakt jako těžký, ty vole. Protože fakt jako, hele, zvolil jsem prostě, nebo ne zvolil, prostě vybral jsem si špatnýho, no. Co jako mám dělat? Do píči. Tak jo, no, tak hele, teďkon snad to vyjde, ty vole, no, možná bych mohl. Tak, OK, hele, já vím, jsem idiot, ale to se stává, jo, teď tě sejmu, ty zmrde, vole. Tak kde seš, ty píču, tamhle je. Ale jdi do... Blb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 l
Tak. Jenže na to musíš mít píčo, aby si takhle mohl vykračovat, vole. Jo, takhle, ty máš tady nějaký ob kamarádi a ty máš zase plný život, tak to seš píčus vyjebanej, vole. Tak to seš vyjebanej píčus, vole. No tak, ale... Kurva... Jo, aha, já mám plný. Dobrý. Ty kráso, tak to seš kunda, vole. Tam jako asi ani ten stealth nebude, ty vole, jako úspěšný, nebo ne stealth, myslím jako se skok.
Tak no, tady tohle to neplatí, i když... Ratanák! I will suicide to face my master, cože, jakou suicidu, ty píčo? Ty zmrde, skurvenej! Ty seš kokot. Ty vole, dej sem! To jdi do prdele, ty píčo, vole! Já potřebuji tohodle. Seš mrtvej, píčo, vypadni. Tak. Zkusíme to. Ty vole, dyť. Bebebe, nepůjdeš nikam, no, když myslíš. Ty vole, co to zmáčku, kurva, vole! Tak. No, nevíš, vole, viď? Blbečku vyjebanej. No, nevíš, kreténe. Ne, nejde prostě. Prostě ne, vole. No tak. My se budeme nahánět kolem krabic. To bude sranda, vole. Do píči. Pěkně. OK. Když myslíš, ty píču si. Ale i takhle to jde. No a tady máš, ty sračko. Jasně, you and me now. Rtytik, ty parkante, vole. Tak to ne, kamaráde. Tak to ani pi... Neseš ty zmr... Ty pičo, vyjebaná, vole. Co jsem? Pojď sem. Do prdele, kurva. Nechtěl bych. Tak si naser! Píčo, vole. Takových nervů to stálo, ty vole, ono stačilo se s ním honit kolem beden, ty vole. No, zmrde, vole. Fuh. Dobrý. Tak, šup, dej mi to. Tady vůbec nevím, co. Tak. Potřebujeme dalšího teda teďkonc najít, vole. Tak. Vydraž, kámo. Tak, ty vole, tady je takových věcí. Takže tady máme, tady jedno, vole. Hele, když já bych mohl tohleto vzít, takhle. Co je tady to? Počkat, tak, já potřebuju... Army. Tak, nevím. Takže potřebujeme, ty vole, jak to dělám do píči. Já potřebuju teďkonc... tady, jo, tady nahoru vyběhnu. Hele, kočičko, vole, no to by taky kašlu. Tak, tady potřebuju teda... Ačka, tamhle by to... Moment. Dej to... Aha, plno, dobrý. Tak, seskoč dolů, ty blázne. Počkat, kurva, kde jsou? Ty ve, děláte si ze mě srandu. Tak, dobrý, tak to bude tady určitě. Počkat. Jo, tady, dobrý. Tak, vem to, vem si kytičku. Tak, a máme ještě jednu žlutou potřebuju. Tak, počkat, červenou potřebuju, nepotřebuju červenou, potřebuju tady žlutou a tady. Tak to nic, takže já potřebuju, moment, já potřebuju kurva se dostat někam do... Někam... Ale co třeba sem? Co třeba sem? Není špatný nápad, ne? Tak, anebo zkusíme... Já jsem mohl jít cestovat, teda ne, cestovat rychle. Ty vole, kdybych tohle věděl, vole, tak se na to vymrdám. No nic. Tak. Takže. Tak, moment. Za prvý... Ty vole, tak na to seru. Tak.
Kde je? Tamhle. Kde seš, ty vole? Jo, tady! Do prčic! Já jsem se nevšiml, ty vole, kurva. Ale já jsem chtěl něco... Jo, tady máme zelený, super. Takže tady máme pár zelených. Respektive... No tak, ale vyběhni nahoru, ty... Ty vole, můžeš! Ty seš kokot! Díky! On tam nikdo není, do pr... On tam není oheň, oni tam nemají oheň. Vy jste debilové, tak počkej, pojď sem, pojď sem. Do prčic, tak to nepůjde, takhle to nepůjde. No tak si tady zabojujem chvilku. No. Ty vole. Pojď. Ty sráči, vole. Tak pojď, jedna, druhá, třetí, čtvrtá a seš mrtvej, blbečku. Tak, hele, moment, já mám nápad, pojďte, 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 pojďte. Tady máte, kreteni, ha, a čumíte, co, blbouni, tak. Ty vole, jak to, že nemůžu? Ty do prdele. No. OK, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Tak, a já potřebuju teďkonc tohodle toho sejmout. Tak. Tak, ty vole, víc jsem dával, kurva. Hej, zabiju tebe, vole. Zabiju tebe! Zabiju tebe! Tak, kde seš, ty zmrd... Tak, pojď sem, ty zmrd... A pojď, vole, seš můj, píčo, seš můj, vole! Hajzle, jeden zatra... Hej, ale teď jsem... Jak to teda funguje do... Jo, ty píčo, jsi zasranej, vole, tamhle, vole, jo, si budeš, vole, tady střílet po někom, kdo... Ty, já potřebuji ještě dva, vole, tak to vůbec sem je udělám. Víš toho, blbečku, nasrat, vypadni. Tak. Vůbec nevím, jak udělám, ty vole, moment. Moment, vezmem to, takhle, jasný. No tak, já mám plný, OK, nevadí. Tak, kde seš, ty zmetku? Počkat, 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 hele, já potřebuju do prdele, ty vole, vyskoč. Ty vole, jakým způsobem... Hej, tak to ty vole, nevím, jakým způsobem... Počkat. No. Nebo úplně nevím, jestli jako tady to počkat. No, ty vole, i když... No, nevím, kdo teda po něm šel, jestli nějaký kočičky, vole, nebo jestli jako tam je jiná možnost. Ale tady... To nic není, vole. Zkusíme to. Počkej, počkej. Počkej, zkusíme se na ně podívat, vole, na ten souboj. No ty jsi blbec. Dobrý den. A kurva, vole. Hej, počkej! Ty piču si! No tak! Ty vedy jsem uskakoval! Do prdele, do prdele. Ty pič... Cože, co? Vždyť jsem uskakoval, ty vole. Hej, co... Já jsem mrtvej. Co se stalo, ty vole? To mě nezajímá, vole, já to... Hej, co jsem... Já jsem umřel, jak jsem mohl umřít, když jsem měl spoustu životů? Možná, aspoň myslím. No, ty vole, tak to je pěkně v pr... Můžu, ty vole, něco... Já potřebuji... Hej, moment, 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 já to potřebuji... Ty to píči, ty vole, jakým způsobem teda zjistím nějaký informace o nějakým dalším vyprcaným čuráčkovi, vole. Když jsem, ty vole, sejmul toho se zeleným, vole, pí... No, tak jsem mrtvej, vole, no, co? Tak, potřebujem teda sem. Takže, ne, počkej, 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 já jdu...
Jo, v podstatě tamhle nějakým způsobem. Tak, moment, moment. Takže, když to vezmu... Hele, počkat, počkat, počkat. Takže, takhle... Takže, vezmu tohodle a je po něm. OK. Over the edge. OK. Ale já nepotřebuju tohodle, já potřebuju... Počkat, já potřebuju... Tamhle... Ne. Tady ten. Tady ten. Pojď sem. Do prdele! Já jsem idiot! Do píči! Já jsem chtěl... Tohle by šlo, ne? Já potřebuju... Já jsem to posral teďkonc. Já jsem to teďkonc posral. Ale to nevadí. Protože... Mám ještě pár... možností. Do píči! Počkej, já potřebuju tady toho sejmout. OK. Tak, kolik vás je, typo? Já nevím. Tyve, tak kde seš ty? Hej, on utek. On utek! No. Ty vole, já potřebuji zjistit někde... Já potřebuji nějaký informace do prdele, vol... Počkat, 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 ne. Na tohle kašlu, tyhle to jsou zase dvě mise tady, ale já nechci tady mise, já chci zjistit, já potřebuju nějaký šéfy, ty vole, sejmout. Jenže já je nesejmu, protože ty vole, počkat, modrý, červený, počkat. Počkat. Počkat, počkat. No tak. Tak, ale. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Pojď. A teď konc, já tě vezmu. Prdele, ty mamrde, skurvenej. A teď Ečko. Jo, takhle. Tak počkat. Jo, aha, takže já můžu kohokoliv. Aha, tak počkat, já se můžu podívat teda na tohodle toho. Aha, tak to jdi do prdele, kundo. Jo, takhle, tak já jsem mačkal Ečko a já jsem měl mačkat něco jiného, vole. Já jsem měl mačkat ten space. OK, tak příště budu vědět. Takže teďkon spotřebuju... Takže tohle. Tak, tebe sejmu. Respektive... Tak, máme tady nějakého zeleného? Nemáme. Tak. Zelený tady není žádný. Takže jsem v prdeli. No tak ale jdi už do prdele. Ty sračko. Víš co, seru na tebe. Kurva, já jsem chtěl tu. OK, tak to vypadá, že... No tak ale vem ho. Tak. Ty vole, já si budu muset... Tak, OK, tamhle nějaký pošu. Ty vole, ne, já nepotřebuji. Prdele, já jdu jinam, vole. Já jdu fakt jinam, ty vole, protože tohle je úplně na hovno.
Nebo respektive, hele, zkusíme sem. No tak ale, jak to, že nemůžu? Fast travel, co? Já jsem v boji. Aha, já jsem v boji, vole, takže nemůžu nic, vole. Skvělý. Tak teď už můžu. Teď už bych mohl, ne? Jo, teď už můžu, hele, zkusíme to sem. Takže vůbec nevím. Respektive potřebuji nějaký informace. Potřebuji teda zjistit nějaký informace. Ale já je nemám, vole. Ty vole, kde je zjistím? Nebo respektive, kde je najdu? Tak pojď, vole. Tady nikde, vole. No tak. To prčic. Tady prostě žádný... Je to? Ne, tak to se mi zdálo. Hej ty vole, tak to se v prdeli, protože já prostě nezjistím. Já prostě nezjistím, nebo nezískám... Pojď sem. Pojď sem. Teď takhle. Dobrý, no. A co zjistím? Tady toho mi prostě nepustí. Takže můžu akorát tady toho, ty vole. Takže já budu zjišťovat tyhle. Já potřebuju ty vole nějakého zeleného vymrdance, ty vole. OK, tak. Dobrý. Ne. Prostě ty vole teď zrovna, když je potřebuju, ty vole, tak prostě nepřijdou ani píču, vole. To bych se... Hej vole, já na to jebu. Já na to prostě jebu už, ty vole. Tady prostě sejmu tyhle ty a já jdu zjišťovat informace. Tak, ale koukej vypadnout, ty sračko. Koukej vypadnout! Tak, a co ty? Ty vole, ne. Prostě ne, vole. Ale tak aspoň zabiju tebe. Cože? Konečně jsem tě chytil. Teď zemřeš! Ajžo. Tři, čtyři... Jak to, že jedna, vole, píču si? No tak ne! Já jsem chtěl toho druhý... Ty vole, ještě sejmu tohodle a mrdám na to. Ty vole! To prdele, ty vole, teď se jich tady vyrojí 380 milionů, ty vole. Čuráků. Tak pojď. No tak, pojď! Ne! Chtěl tam toho, ty vole, mamrda skurvenýho. Do prdele. No, ty piču. Dobrý. Kurva. Ty do hejzlu. No, seš mrtvej, dobrý. Tak, hele, to si tady, vole, říte mezi sebou, vole, čuráci. Já na to, kurva, seru. Ty vole, tady ti vraždí, vole, kočičky, kámoše. Ne, vole. Prostě, já je nezískám, ty vole. Já prostě nenajdu v tuhle chvíli, ty vole, nikoho, kdo by měl informace do prdele, vole. Tak na to se taky můžu vymrdat, ty vole. Já se poseru, vole. Já se fakt poseru, ty vole. To je... Jo, tamhle, heleme se. Tady dokonce dva, tak to jdeme ještě zkusit. Tak to jdeme ještě zkusit. Tak, jestli teda mi to nakonec vyjde, nebo jestli jako to bude takhle dostatečný, do prdele. Tak, je to do prdele, čuráci. Pojď sem. Ty vole, to si děláš prdel.
Ty vole. Hej, tak to mi poser, vole. Já se poseru. Ne. Prostě ne, ty vole. Hej, tu. Ty vole, já to... Víš co? Já na to seru. Já na to kurva seru, ty vole. Já jsem chtěl aspoň zkusit, nebo neskusit. Ale zjistit, jestli ty vole to vůbec funguje, nebo nefunguje, ty vole, do píči. Ty kráso, vole, no tak, nějaký zelený informátor? Ne, není, vole. Tak ještě zkusíme tady, jestli třeba někdo nebude blíž. Hele, dejte mi ještě 5 minut. 5 minut! A uvidíme. Ne. Tady prostě nic není, vole. Tady prostě nic není. Takhle vyskoč nahoru, ty blázne. Ne. No tak. Tak. Ten nestihne něco udělat, ty vole, tak je mrtvej, vole. Tamhle jsou dva zelený, super. Tak to ještě zjistíme. Ještě zjistíme. Jsem chtěl tohodle, no to je jedno. A kurva, vole. Tebe potřebuju? No tak. Ne, počkej, ty vole! No tak, ale tebe potřebuju, kámo! No tak. Ty vole, potřebuju tamhle toho sejmout? Nebo ne sejmout? No, tak, ty půjdeš kam. Jdou prdele. Tak, a tam ten pošuk. Dobrý. Jdou prdele. Ne. Já potřebuju. Tam nějaký vymrdanec, ty vole, skurvenej zbabělej, vole. Bude po mně házet, vole. Tak ty seš dobrý kokot. Tak ty seš dobrý kokot. Blebe, vole. No, tak to asi nedám, ty. Já to mrdám, vole. Já to prostě mrdám, ty vole. No, killed you. Fuck you, vole, píčo. No nic, mrdám na to. Já prostě teďko v tuhle chvíli, ty vole, mi prostě nejde sejmout žádného zeleného, mám mrda. No, takže informace nejsou. Já budu muset, ty vole, píči, jdi do hajzlu, vole, no, tak to mě nezajímá, vole. Tak. Ty vole, kdybych prostě píči, vole, kdybych si uvědomil dřív, ty vole, že musím sbírat tyhle ty informace, vole, ne, všechny prostě sejmout, vole, hloupě. No, uvidíme. Snad teda příště se zadaří víc. Mrdám na to, vole, už. Takže jo. Tak to by teda stačilo pro tuhle epizodu. Já, snad se uvidíme příště, nejspíš si dáme příští epizodu nebo příští video něco jiného, ať to trošku prostřídáme. Když jako tohle mě baví, tohle si myslím, že bych mohl tak nějak jako pořád, ale je potřeba to prostřídat. Takže já si teda ještě tady do píči asi na to mrdám, protože tohle nemá cenu, aby jsme tady čekali na to, než se to objeví. Takže asi se rozloučím. Díky moc. As long as we bear this curse and are bound together, we will bring ruin with Immortal. Moment. Sauron puts his faith in the weakness of men, in their lust for power, in their rage and desire for glory. Počkat. All these paths are his ends. We must be careful that in trying to destroy him, we do not become his servants. Tamhle je. Ale tohle sejmu. A co ty? Jak zjistím teda od tebe informace, vole?
Aha. Tak mi řekni něco o tomhle tom, vole, píčusovi. No vida, konečně, ty vole, tak ono to jde i takhle, no tak ty seš mrtvej už teď, ty píčo, mimochodem. Co děláš? Díky, kámo. Tak, příště. Ty smrade, ty vole, tak nic, tak si ještě sejmem tyhle ty. Tak. No, a jsem idiot. Dnes mi to zas nevyšlo, do prdele! Ne, jedno, vole. Tak, OK. Dobrý. Tak jo, tak máme dalšího. A příště teda se můžeme kouknout na tohohle toho, nebo na tady toho pošuka. Mimochodem, moment, já se ještě pod... Ty vole, zase jsem to píči. No, nevadí, tak počkat. Mimochodem, podíváme se tady na toho. Jaký má teda... Hele. Do píči, vole. Damage by combat. Tak to jsem zase v prdeli, i když jako tady ty asi budou pořád stejný. No, nevadí, příště ho sejmem. Takže, kde je vůbec? Ne, cajku, tam doběhnem. Tam doběhnem. Takže, díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.